Vážení přátelé, Jona Pot, je na čase pokračovat v mé krásné kampani za Hungária. Především tady děkuji za upozornění, že jedna tahle frontová linie je příliš dlouhá, než by měla být. Což... Máte bezesporu pravdu, ale vyznejte se tady v tomhle maglajzi, jako jo. Počkej, co ty kreslíš teď, jako teď? Ty vogo, vyznej se v tom normálně. Jo, hele. Takhle by to mohlo být. Takže děkuji. Posun tady. V Sovětském svazu mě velice těší. Je pravda, že teď jsem zrovna dotočil Millennium Dawn. Epizodu, kterou jste viděli v pátek. Což pro vás může být neuvěřitelně matoucí, ale pro mě je to naprosto v pohodě, protože jsem to dotočil před 2 minutami a hned jsem si řekl, Jiřino, čověče, máš chuť na další Hearts of Iron a mohl bys konečně doklepnout ty Maďary. Říkám, že to stihnu ještě... v téhle epizodě, protože nestihnu, ale... Bylo by to superstar. 16 divizí tankových proti 1, mimochodem. Přijde vám to šílené? Mně ne. Přijde vám šílené, že se ta frontline neposunula, i když to bylo očividný, že by se to mělo posunout. Mně ne. I tu šítášok, myslím. Bohužel obklíčíme jenom jednu tu divizi, to mě trošku mrzí. What the fuck, proč? A to seš... Díky kámo, ale už ten achievement mám. Stačilo by se podívat na to video. Nebo na tu sérii respektive. Bylo by jaký super, kdybych tady měl víc tanků. Už jsou tady jenom 3 tanky. What the fuck? Aha, už chápu proč. A už taky chápu, proč je ta šipka tady v mě. Do kelu běž s ní. Však nebo já vím, ono se teďka rozdělilo na 3 části, ale to vůbec nevadí, protože mi to zvládne. Protože tyhle tanky, jakmile budou moc, tak budou sem. Čím zachráním tu linii tady a bude to úplně všechno v pořádku. Vůbec se nemusíte ničeho bát. Kam ty jedeš? Do útoku. Kam ty jedeš? Do útoku. Jsou to jenom Sověti, hele, už to tady i Číňani se dívám. Dokonce Afghánistán, no tak... Dobře, wow. To jsem nebyl já? Ech. Už to máme. Dobře, víš co? Všichni... A nebo, ono by to asi dlouho trvalo, takže... Půjdete sem. Hned. Co nejrychlejší, protože to tam hoří. Přesouváš se, nepřesouváš se. On mě ignoruje. To je geniální. Halo. Aj. Umělá inteligence, prosím tě, posuň to tam. Jo, hele, máme Stalingrad. No vidíte, to co nezvládli Němci za druhé světové, se povedlo Maďarům v roce 65, no. No a Rakušanům taky, ale ticho. 77%, já si stejně myslím, že budu muset dobít i ten zatracený Vladivostok. Ty útoč tam, ať to nemá tak jednoduchý. Je hele, ta frontová linie se zase neposunula.
To je přece geniální, ne? A když si na to podíváte, tak je to úplně jednoduchý. Ještě to nezvládnu. Mozgáš, no. Toč tam. Jo, tady už si, tady si vedeme taky dobře. Jak to vypadá tady? Tady se nám už doplnila organizovanost a všechno, takže bychom mohli... Máš spoustu pěchoty, protože je to všechno kluků z Velké Británie, takže... Infantry expert, proč ne? A... Puf. Ideálně to co nejvíc obklíčit, no ale pokud se vám bude dařit i nějak jinak, tak se vůbec zlobit nebudu. Jinak díky Britové, že mi tady hlídáte přístavy, nebo co to dělá. Tu. Tady všude pevnost, ty vole, co ti Sověti tady budovali, no má, to je Stalinova linie asi na 50. Jo, tady jsme se dostali. Ale je problém, že tady jsou Finové, no. Nebo Finové ne, ale jakože je tady Finsko. Tam se asi zastavíme zatím. A možná hele, Bulhaři, moment. Já mám vlastně ještě Bulhary. Kluci z Bulgária. Kam? Půjdete do Finska, půjdete na výlet. Bude to mít takovou jednoduchou... Zapomněl, že tam mám frontovou linii ještě. Ale jak už. Whoop. No. Bude to úplně jednoduchý. Pojedete na výlet. Bude se vám líbit ve Finsku. Hele, Finové hrají hokej. Bude to super pro vás. Varančuk. Tam jsou ty moje tanky, už jsou tady. No a když ti dám, že by se měli přesunout sem, zvládnou to? Nezvládnou, oni tady budou stát prostě. Ty vole, proč? Co jsem... Proč jsem si to zasloužil, tuto věc? Dobře, já ho přičurám. Moje oblíbená. A co toto? Taky nic. To prostě odmítáš. Tak chcípni na choleru normálně, fakt že jo. Tihle kluci už dorazili tam kam měli. Tak jako... zase tak... Moment. Ne, takhle fakt ne. Jo, já jsem to nesmazal. Můžeš to spustit, hele. Já myslím, že Sověti si ani neprdnou už jako v tuto chvíli. A to stejně se dá říct o Turcích, když už jsme v tom. Hele, vy byste to mohli konec konců provést i agresivně. Ty máš spoustu tanků, jako asi všechny moje. Panzerexpert. Jawohl. Danke. To byla tady. No tak... Pár věcí jsme zabrali, ale jinak nic moc. Tady jsme se pomalu probili... Monotečku jsme se probili do... Španělska, Panzerexpert taky. V podstatě všichni jste Panzerexpert, no, v tuto chvíli ideálně. A bylo by super, kdyby se vám podařilo... Tady tu říčku, tak jako... Do... No... Aglens? Říčka, která teče přes celé Španělsko, přes celý sever Španělska. A já tomu řeknu říčka, já jsem taky dobrý blázen. Aloisi Majere, ukaž se. Zatímco ty můžeš zapomenout na tenhle útok. Půjdeš takhle. Javol? A taky Panzerexpert. A ne. Infantry Expert zrovna nechci, no. Takže asi počkáme na Panzer Leader.
Jo, a já jsem to nespustil. Viděnem. Hele, těch divizí je tady docela málo, to bych mohl snad i zkusit. Zkusíme překvapit Itálii, protože je pravda, že se tady jako docela snížil počet nepřátelských divizí. Což vzhledem k tomu, co se děje v Sovětském svazu, se jdem pochopit. Ty pojď tam. Tak jo, stále odmítáš. Jít sem. Je, hele, už. Hurá, děkuju. Toto sakra trvalo. No a když už jsme v tom, tak já bych ti to mohl prodloužit. Nakreslíme ofenzivní linii, blim. Budeme útočit i na tady to jezero. My se prostě toho nebojíme. Oh. Žádné notky, co? To je chybička z mé strany. Už to tam ti? Bulhaři už tam skoro jsou. Hele, Bulhaři, ani se toho nebojte, vůbec se toho nebojte a rovnou zautočte. A konec konců i vy byste mohli zautočit. Vy, myšleno, tady tihle kluci dole. Já vím, tady jsme trošku ztratili. Ale já myslím, že to vůbec nevadí. Sověti, vy asi fakt budete chtít tady ten Vladivostok, co? No možná ne, hele, tady na, dole v Gruzii jsou nějaký města, tady že Helsinki budou a tak dál. Takže by se možná to mohlo povést. Tady jsou zelená čístička, což se mi velice, velice líbí. Pepičku, jsem spokojen. Vojáci, jsem s vámi spokojen, ano. No a konec konců, veškeré jednotky, které jsou tu, se můžou přesunout sem. Protože zde už nejste potřeba. Už to asi ignoruje, děláš si srandu. Jo, a dívám se, že Geza, ký nebude Panzer Leader, Guerrilla Fighter, což je Encircle Entrenchment Speed, tak to nic. To spíš ten Panzer Leader, ale 91700 je, to si asi hodně dlouho počkám. Ech. Mám už nějaké suroviny aj. Ne. Zcela nečekaně. Ne. No a ještě je zraněn. Tak co, Bulhaři, jdete kupředu? Já doufám, že jo, protože tahle armáda vás opustí. Takže doufám, že jste na to připraveni. Protože tato armáda se vypraví do ruských stepí, kde z nějakého důvodu je náhodně postavené letiště. Přesně tak, Pepičku. To letiště tam nemohlo být víc náhodněji. Tady se jdem... Au. Co vám udělal Štětín? Co je hrozný s těma Sovětama? A nebo to byli... To možná nebyli Sověti, to možná byli tady tihle čičmundi ze Švédska. Ježiš, mě se chce kýchnout. Ejajajaj. Tyjo, tady jsme se dostali docela daleko. Trošku mě znervozní tady ta albánská námořní flotila, ale... Ježiš, co je toto za migraci zas? Na to ani nechci vědět. Už zase mě ignoruješ, jako jo. Ach jo. Hrozný. Nechápu, proč to ale dělá. Hele, už možná. Nicméně nechápu, proč to dělá, jako. Už to pochopil. Až mi z toho teče z nosu. Kluci, to by mohlo ale být od vás agresivnější, vzhledem k tomu, že tam nikdo není. Jo, oni jim zabírají totiž tu... frontline.
Tak to potom jo, to je myslím tesařík, že? Tesaříku, prosím tě, trošku to zkrať. On má panzerexpert. Tak budeš ještě vylepšený expert. Budeš takový maximální expert, že exploduješ. Bulhaři, tam útočit nemusíte, stačí mi, když půjdete do Finska. Já si myslím, že to těsně nedám, kapitulaci Sovětů. To ještě tím vadí normálně těm lidem z nepřátelských států. Bože, tady se pomaličku dostáváme. Je, hele, zase se bugla flota. Ale tak tady to chápu. Tady jako dobře, tady jsou dva státy na sobě, takže bych to pochopil relativně. Že to prostě systém paradoxu nedá, jo? What the fuck? Jo, aha. Tak tohle byl zase můj failík. To já samozřejmě chápu. Jak jsou na tom ztráty, jsme se ani nepodívali. 15, skoro 16 milionů, no. Hele, Sověti jsou ale hodně blízko. 86%. Pro boha, ať nemusím pochodovat až do Vladivostoku. Prosím, prosím. Moment. Tak ale proč tam nejdeš? Proč jsi takovej mastodont, že tam nejdeš? No tak kde jsou nějaké victory pointy? Samozřejmě tady. Tady bude určitě victory point. Jeden. Jedno hvězdičkový. Doufám, že všichni Bulhaři. Jo, dobrý. Jednu tu britskou armádu, která tu nic nedělá. Jo, ani jsem se vlastně nedíval celou dobu, jak to vypadá tady. No tak tady se mi to ale vůbec nelíbí. Protože tady taky stojí 17 tanků a nic nedělá mimochodem. To je super. Tak to se fakt nepovedlo. Mohl bys prosím tě... Jo, aspoň se snažit, že něco děláš. Ne, dobře, díky. Díky za nic. Tady dost možná nás zabijou. Ale vzhledem k tomu, co se děje v Sovětském svazu, nebo se Sovětským svazem, tak mi to asi tak úplně nevadí, protože ty jednotky tam stejně byly na to, aby bránili. Sověte, pojď, 89%. Tady jsou Helsinky. Sorry, Finové. No. A už si tam poslat nemůžu. Pomohlo to trošku Sovětskému svazu? 90%. No nevím, jestli to pomohlo zrovna ta atomovka, nebo prostě jsme něco dobili zas. Tady ještě nějaký velký... Tady je velký město. Jaroslavl. No jo. No proto, už jsem si myslel. Tady se celku dobře dostáváme do toho Španělska. Itálie taky vypadá na pozitivně. Už jsme skoro v Římě. Respektive aspoň na něho útočíme. Hele, Číňani jsou tady na těch ostrovech.
Tady AIčko klasicky migruje, ale to mě nepřekvapuje. On tady prostě bude stát zas. Moje tanky tu stojí, vole, v Gruzii a nic nedělají. Tata tam. Mě by zajímalo, jestli je to kvůli tomu, že tam nejsou zásoby, protože mě nepřijde, no tak jo, umírají tady, tak možná, možná to bude tím. Tesaříka zranili. Kam ty jdeš, Sověte? Pokud vypadá to jako sovětská jednotka, taky že to je sovětská jednotka. Už se vzdej. 91%, no. Za kolik je ta Jaroslav, jestli ji najdu teda. Tady je. Zade, jo to je Gorky. Tak ještě Gorky je za 10 a tu Jaroslav už asi máme. Jaroslavl. Nemáme. A ta je za 5. Tak technicky vzato bychom to možná mohli dát, jestli dobijeme Gorky a Jaroslavl, tak bychom to mohli dát. Ale ruku do ohně za to nedám. Pojď rovnou, no, nemůžu? Jo, už. To jsem zvědav. Jestli to bude win, tak to bude epický win. Mimochodem Řím už nemáme. On je tam docela dost divizí totiž taky, no, tak ono to bude chvilku trvat. A mám pocit, že musím skutečně, jo, Miners bychom mohli vyhodit. Čína, Sověti a Španělé. To je všechno, co musíme donutit kapitulovat, což je super. A ještě jsem zapomněl na Helsinky, že jo? Utasítások. Utasítások. Tyhle tři města by mohly dát sovětskou kapitulaci. Tak, Gorky už máme. 92. Hm, to nedáme, protože Gorky bylo za 10. Victory point. Ne, to byla Jaroslav. Gorky je tady. Gorky už máme taky. To bylo za 10 victory pointů, tak... 94%, no tak ještě 6%, tak to nedáme, tyjo. Helsinky jsou za 15, no to by možná šlo. Ty konec konců můžeš sem, to je bodík. To by možná ještě trošičku, hele tady je přístav Turku. Jo, to je moje atomovka, už jsem se lekl. 95%, no. Máme Helsinky, to je 15. Taska, kam se přesunulo hlavní město Sovětského svazu? Asi už jsem. Jo. Tohle já riskovat samozřejmě nehodlám, protože... Hele, ať tady AIčko krásně stojí a krásně ať mu chcípají ty jednotky, mě to nevadí. Mwah. Ech. Už tam jsme. 95. Tak, máme Helsinky, ty tam chodit nemusíš. Ty běž do Turku. A je to 96, takže... Super. Přidalo nám to 1%. Díky za nic. Takže prostě musíme to projet až do té blbé věci jménem Vladivostok. Tak to bylo pozitivně. Tady Řím ještě nemáme, ale dostáváme se celkem daleko. Wow. Je, tady jsme obklíčili. Ty voko. Musím ale přiznat, že umělá inteligence, která řídí tady tuhle armádu a tady tuhle akci v Španělsku, tak si vede celkem dobře, protože to máte 35,
To je 55, 57, 59, 68 divizí. Pokud počítám dobře. Což se vůbec není za co stydět. Protože to je velice cheeky bricky encirclement, který se mi líbí. Takže dík, AIčko. 69 divizí obklíčit. To chce balls, tak říkají. To chce balls. Ten blbeček už tam přesunul. Jo, super. Půjdeš tam, nebo tam budeš stát? Nebudeš tam stát, je to v pořádku. Oh. Jo, ti tady se tady taky stojí a umírají. Kolik má Sing Yang? 77 divizí, jako já bych vám docela i důvěřoval, jako vy jste v pohodě. Třeba tady, že no tady to máte vymlácený teda dost. Organizačně teda. Kisenálok zautočí rovnou. Vy tady nemůžete zautočit. Jo, nemůžete, no. Chudáci Španělé, asi... Kolik že máte divizi celkově? O! No! Měli jste, no. A hned to tady bum se překreslit zase. Jo, už tam nejsou. Takže kolik? 18,5 milionů, skvěle. Tak a rovno to tady překreslíme, protože... se to nějak divně dělá tady. Šup. Tebe pochopitelně zkrátíme. A vydáme nové rozkazy. A brabrabrabram. Gorončuk. No dobře, ta je jedna... Ta mi úplně tak nevadí. Tak, ty pojď sem. Švác. A Gorončuk... Portugalci jsou v tom taky, nebo ne? Myslím, že ne. No 100% ne. A zlepšují se mnou vztahy. Asi vidí, že očividně jako mi to jde, takže... Já se ani moc nedivím. Akorát bych ještě mohl... Ono je to asi celkem jedno, že? Jsou neutrální, no tak jako, to je konec konců váš problém. Mimochodem Řím už je náš, hele další mňam mňam encirclement. Chudáci spojenci, tolik jednotek a stejně je to úplně zbytné. Co vám udělali? O Italové na Sicílii. A tak je pravda, že hele, kdo někdy nebombardoval Itálii, jako kdyby neexistoval, že? Takže já se rád připojím se vzpomínkou na svoji Rome Total War kampaň. Bylo to krásné. Ten ostrov by se potopil asi v tuto chvíli, kdyby se to stalo doopravdy. Zase divím, že Turci se ještě nevzali teda. Děkuji, to bylo dobře načasované. To musím uznat, že ten timing byl super. A ti Rusové... 96% prostě, ještě 3%. Tak kde je nějaký město ještě? No vidíte, tady mají raketové základy dokonce, já je nepoužívám, na to kašlu.
Jasně, mohl bys jít sem. A sem. Ty jdeš jako kam? No vidíš. Tak co myslíte, mám do toho povolat nory? Máš 14 divizí. Až budou ti moji Bulhaři trošku blíž. Přece jenom až budou trošku blíž. Tady si vedeme více než dobře. A jo, tady přicházím od divize. Ale svým způsobem vode... Víte co? Tahle armáda už asi padla. No, nemůžu, protože jsou obklíčení, ale... Ne, která je to armáda? A to? Ne? Tato to 100% není. To jsou Britové. Vy to jste. Vy. Oh. To. Proč jste to tady, protože nevím, jestli to tam... Tak, ustupte. Vy tady zemřete bídnou smrtí, to se nedá nic dělat, ale obětovali jste se pro vlast a to je důležité. Obětovali jste se za tím, co my jsme tady drtili v Evropě všechno, co se pohnulo. Se nám ty útoky taky moc nedaří, ale... Já myslím, že to je v pohodě. Se zatím podívám, kdo mi psal na WhatsAppu, jo. To je něco pracovního, tyjo, ale musím uznat, že to mě pobavilo. To normálně pláču, to úplně pláču smíchy, ale jako doopravdy. Nejenom, není to takový jako, že předstíráte v textu, jak jste strašně vysmátí a ve skutečnosti nad tím sedíte a říkáte si, jo, je to docela vtipný. Ne, tady opravdu pláču. No i ta hned přišla reakce. Tak, myslím si, že za chvilku padnou Španělé. Já jsem tady chvilku viděl 81 divizí, tak jsem si říkal, že to byl teda encirclement jako... Encirclement, bli. Jako svině, ale tady bohužel pouze nějakých 26 divizí. V úzovkách jenom, no. Se omlouvám. Že to byl taky... Jako fakt. Indulás rokész. Když má jenom 14 divizí. Kosově ti fakt. Vy mi chcete kazit srandu nebo co? Dobře, tak víte co vy? Pojďte sem. Možná to bude asi chvilku trvat. Asi určitě. Barančuk. Viděj. Čurakozu. To je dokonce... Doufám, že se tady nepřišel o nějakou jednotku. Snad ne. Je pravda, že já nebráním teďka tu, že jo. Pobřeží. Nenaklikl jsem to Turecko. Takže AIčko bude opruzovat. To každopádně, budu stavět víc garrison teda, bude se mi teďka hodit. Tady naštěstí nic.
Tady teda taky. Tady pochopitelně taky, ale já doufám, že mi moji spojenci lomeno vazalové trošku pomůžou. Začneme rovnou, nebude jich teda moc. Protože na to nemám, ale... Ale ty budou děcka, nespamujte mě hned. To si děláš srandu. Prostě mě patroluj tady, jo. Snad se ti podaří zachránit tady tu... Jo, to jsou konvoje naše. Jsou tady nějaké posily? Asi ne, co? Víš co? Půjč mi těch svých 14 divizí, fakt že jo. Budou se hodit. Uděláme z toho novou armádu. Pod velením Čičmundy jménem Lajos Varga. A ten jsem taky, je dobrý, že to je pěkně propojili. Jo, ještě ty divize jsou tady. Tady je Varga. Já ho hledám tady vpravo a on bude tady. Už bude další líní, další čáře. Ne, mezi náma taky dost jednotek. Jo, a teď se koukám, že... On ten útok stagnuje, protože nic. Nemáte lídra, tak já doufám, že to nevadí zase tak úplně. Hele, ne, vlastně jo, Mor Varga. Třeba. Kolik mají ti Sověti ještě furt divizí? Staline, kolik jich máš? Mimochodem Staline neměl už dávno umřít, já jenom tak jako nepřesluhuješ 13 let už. Furt mají docela dost, no. Tak jo, Norové, neměl bych to asi dělat, ale... Vím, že bych to neměl dělat, ale udělám to. Tam se daří. Tady se taky zatraceně daří. Je hele. Už zas nic. Útočí tášok. Ale to je asi klasik. Wow. Možná tady nějak rozdělili, oni tady se narvou spoustu jednotek, co? Ach jo. Jo. Ale mě spíš zajímá... Tady to musíme trošku nějak zorganizovat, čověče. Čeče. My jsme skoro v Bagdádu teda, se koukám. Tady za chvilku kapituluje Irák. Kámo, no to jsi nějaký rychlej, poslyš. Kavalerie, koho v roce 66 ohromíš kavalerii? Mám něčeho nedostatek? Asi ani ne, co? Víte, co bych ale mohl, jestli to teda půjde? Xinjiang?
bych mohl trošičku vyzbrojit. Tady třeba měsíčně 50 tisíc. Já si myslím, že to bude v pohodě. A to by jim mohlo trošku pomoci v tom, že by se hezky vyzbrojili. Tak jo, prosím tě, ty, pojď sem. Já vím, další frontová linie, to vypadá úžasně, co? A prosím tě, dobiješ to tady, jo. Se toho potřebuji zbavit. A těch pacholků. Jo, Mosul je nový jejich hlavní město. Tak tam najeď, prosím tě. Ježiši kote, hele. Další docela hezký počet divizí. Je dobrý, že tady mám 88%, takže se nemusím bát toho, že bych jako o něco přišel během míru. 98% Sověti jako fakt. Sověti, co ještě byste měli ztratit? To je hrozný. Belgičani, tak mě napadá, nechtěli byste vypočít nějakou svoji 14 divizí, no tak, oh, tak to si umím představit něco lepšího. Proč vy tady stojíte jako dementi? No jako blbou otázku. Proč jedeš tam, když jsem klikal, no dobře. Tohle je trošku problém, ale... Už tam jsou ty tanky moje. Myslím, že spust to rovnou. A tady ta bulharská armáda. Už tam taky skoro jsou, se dívám. Takže ty už taky pomaličku takhle. Já, oni se přemístili, co? To nevadí. Jo, prosím tě, jak to vypadá tady dole? No, tady mi taky něco obklíčili, se vám. A ti tam pomalu jedou, tak to jsem rád, že to zvládli. Trošku mi začíná dělat starosti moje manpower, ale... Počkat, Mikloš nemá... Jo, on se opravuje, tak to potom jo. Trošku mi začíná dělat starosti moje klesající manpower, ale... Snad co? Španělé už by se mohli vzdát, ale... Sověte, jestli tam bude 99. Počkat, hele. Já jsem si říkal, že se to nějak hodně zaseklo. Takže jenom Španělé a Číňani. Akorát ty sovětské divize zmizely, nezmizely? Vypadá to, že nezmizely, ale... They are dead. Soviet Union, Moš Varga, ne Mor Varga byl zraněn, ale to nevadí, protože Soviet Union kapitulovala. Takže můžeme to znovu překreslit. Já si myslím, že jste z toho nadšení stejně jako já. Wow. A stejně tak i toto. Ne. Počkej, jak to, že jsem to tady kreslil? Jak to? Proč to nenakreslí? To je zvláštní. Aha, zase nějaká kvalitka.
Bye. No tak toto už je velice zajímavé. Ale dejme tomu, že já to nebudu rozporovat nějakým způsobem, co to kreslí. Ty pojď sem. Tak, Sovětský svaz kapituloval. Takže my tady doděláme tady tyhle zbytečky, které tady zůstaly. No tak to mě potěžko ještě teda, no, protože... Jo, ale mám 15. No. Co teď tady je s tímhle bugrem? Mám povolat Xinjiang? Já to risknu, hele, já to risknu, v nejhorším o něho přijdu, jako. Nic horšího stát nemůže. Já jsem chtěli konec konců. No a stejně tak, hele, tato armáda, která nic nedělá tady celou válku. Plac? Může spustit ofenzivu. Co taková, taková, bych si dovolil říct, taková jednoduchá, lehká. Já vím, ty jsi přišel o všechno. Tady, ty se budeš snažit probít k mému drahému spojenci. Aha, tak on to takhle nepochopí. To bych mohl vědět, že už to celou tu dobu, co to hraju. Jo, ty zautoč. Teďka... Tohle bude vtipný. Ne, počkat, nejprve vyčistíme asi tady tuhle kapsu. Teďka... Ty půjdeš na tuto kapsu. Budeš útočit tady směrem na Irán, i když to vypadá, že do Iránu se dostanu dřív. No a... Já bych to přece jenom mohl zkusit doklíčit. Přeci jenom bylo by to hezké, je to pár divizí. Vypadá, že začínají zdrhat. Měl co tady to moje... Ztratili jsme 3 konvoje. Hej, hele, tak to se překreslilo velice zajímavým způsobem. To asi nedá... Jo, dali to. No a vy? Hele, ofenzíva... V podstatě až semka, jako. Já na tom nevidím nic špatného. Ty to tady projeď. Možná v podstatě zbývá jenom ti. Chlapci drazí. Z Číny. Což bude ještě sranda teda samozřejmě, no. Kdo v tom ještě všechno je? Jo. Celá Afrika. Kanada. Brazílie. Toto. Ale mně samozřejmě stačí jenom ta... jenom ta... Čína. A samozřejmě Španělsko. Nesmí to zapomínat na Španělsko.
Taky, že jsou ztráty. Co Xin Yang? Jak se drží? Zatím to celkem jde. Kiss. Parančok? Jo, Vojcechovský, na tebe jsem taky zapomněl. Škoda, že nejde prostě říct, hele, útočte tak nějak. Nějak takhle, že? Tak, doufám, že to pochopijou. Viděle. Értettem. Viděle. Že tohle bude ta největší prča, že jo, tohle dobývat všechno a tak dál. Musím uznat. Proč je tady sakra rakouská vlaječka? Předtím tam byla britská, ale tam byla rakouská, to znamená naše. Jo, jak dopadlo to obklíčení? Asi nedopadlo, nebo jo? Možná dopadlo, protože já je tady nevidím, nikde. Tak jo, trošku to překresleme. Jo, Vojcechovský ten pochoduje. Ty se vykašli tady na toto a budeš mít frontovou linii zde. Všechny jednotky tam dáš. Lajo si ty... Oj. Lajo si ty... Tyto jednotky přesuneš tam. A vy budete asi útočit, no, tak jako... Já jsem z toho úplně nadšenej, ale... Tady mi obklíčili tank, teda musím uznat. Jo, Saudská Arábie, prosím vás, nešahejte na to, do té války, jo, nepleťte se do toho, ať máme klid. Tady ten útok asi zastavím, protože se tam stejně nemůžeme dostat. Jak si vedou kluci? Ale jo, tak zatím jako by to šlo. Co tam je přiřazená? No divisions, no proto. No a ty tam nejdeš, protože jsi sračka. Je mi to jasné. Myslím tě, zautoč tam. Zbav nás jich. No, teď je to úplně jednoduchý, nemusíš to ani objíždět, stačí, když tam má projedeš jenom, no. No třeba tady budeme ignorovat 8 divizí, ne jen tak jako. No já si myslím. Tak Bulhaři už tam jsou. Jak se zdá. Přiřadíme tam všechny. Norové do akce. No tady se nám daří. Dostaneme se možná do Hamburku. Už jsme skoro u Madrid. Hele, Madrid je prázdný. Už jsme tam ještě nezautočili. Protože Madrid je náš. To by mohlo Španěle seknout k zemi. To by Španěle konec konců... No, dívejte se, jak je to seklo. Co je další hlavní město? Valencie? Valencii už máme. Sevilla. No, no.
Tady nevím, jestli jsme se zachránili, možná ne. Ale tady jsme obklíčili jeden jejich tank. Útočí tášok. Jo, já jsem vám nenakreslil, tak to je chyba samozřejmě. To já jsem vám nenakreslil. Šup. A ono pojď do toho. Bez dalších zdržování. Nevím, jak se dostali tři divize Xinjiangu sem, ale... To mě napadá. Že tady armádu 15, 13, 24 bych jim mohl dát. To je asi Laszlo Österreicher, že? Parančok? Ano, já jim to dám, ať se tam rovnou přesunou. Laszlo, pojď. Protože Laszlo tam stejně stojí jako dement a nic nedělá, takže... Ať se Laszlo snaží taky trošku. Super, jsem rád, že tam někdo dojel. O, tady je říká tak jako tak, no tak to si nevybere člověk. Klikal jsem ještě tam. Děkuji. Fakt nebudete útočit. Úplně nerozumím, proč jako neútočí. Tohle, ať to nemáte. Jo, tady je 56 divizí. Tady mám konec konců ještě další armádu, která nic nedělá. Tak ta už by se mohla pomaličku asi přesunout, co? Akorát bude sranda stavět veškerou tu infrastrukturu tady zas. Já vím, že mám spoustu těch, který nic nedělají. Myslíte si, že mě to vadí? Myslím si, kolik mám fabrik tady. 308 consumer goods je docela brutální, se musím přiznat. Jo, a tady toto už asi fakt nepotřebuju. Tohle můžeš dodělat. Ale můžeme se vrhnout na opravy. Jak, jaká je tady infrastruktura? Tyjo, Sověti se docela jako pochlapili jaj. No tak to je dobře. Koho? Xinjiang? No já ho samozřejmě integrovat nechci, že jo. Už tam jsou ti dementi? Strašně to trvá. Tak, 50 tisíc už je moc, dáme jenom 5 tisíc. Jo. No a kde jsou? Já to totiž nevidím. Jo, oni jsou tady. No, tak doufám, že s nima něco vymyslíte. To tady zuřivě se útočí. A my to zuřivě bráníme. Co Španělsko? Padá. Něco si přejte.
Tady jsme to úspěšně zvládli. Takže můžeme v prvé řadě. Ne, samozřejmě, že ne. To už vůbec ne. Co, Nikolaj, kdo? Vatutín. Barančok. Tak jako skoro, no. Ale dobře. Ty můžeš jít. Taky sem. Přičemž. Ty budeš mít ofenzivní linii. Tak hele, do Egypta, no. Ale no tak. Jo, tady je vlastně ta čára, sorry. Hele, rovnou to spust. A jeden kluk ti bude v patách. Plác? Vůbec nebudeme na nic čekat. O, a pozor, jo, tak teprve teďka Britové se konečně dohodali k něčemu a přišli. Tak to dík, Britové, že jste aspoň nějaký jsi tam poslali. Už máte 4%. No. Dnes se nám nedaří úplně tak, jak bychom asi chtěli. Výborně. Takže se nám tady trošku to vyčistilo taky. No, ty to tady. Šup, šup. A zaber to prostě. No, tady nic není, tak to je v pořádku. A vy se můžete soustředit tady na tyhle oprůzky. To mě nebaví, oni vždycky tady a my tady teďka zůstali. Haha, fajre. Manpower je docela málo. To jste si asi všimli. Ale já myslím, že mi to žilu trhat úplně nemusí, protože... Jako fakt tady stojíte všichni jako dementi a neuděláte toto, jo? Jako fakt. Já vím, že jako jsem vám to neřekl, abyste to udělali, ale tak... Co, aspoň trošku nějaké vlastní hashtag iniciativy? Zásobování na pytel. Ne. Okay. Tam je to super. Ale že by Japonci už dokonce se zapojovali. No tak je pravda, hele, Japonci si řekli, a vlastně už Sověti jsou mrtví, tak bychom... Jo, počkat, pozor. Já se omlouvám Japonsku. Kluci z Japonska se tady rozhodli pro invazi. Tak to potom jo. Tak ono technicky za to stačí už porazit jenom Čínu, že jo? Mohli byste pohnout. To, že teďka je velký přesun. Jo, tohle jednotku tady klidně necháme. Utaší tášok. Tady skutečně budete stát, jako jo. Víš co? Ty určitě pojedeš tím nejinteligentnějším způsobem ze všech, přes Čínu, ale...
Já to z toho zkusím. Vorně. Já to z toho zkusím, přece jenom. Třeba vznikne něco dobrého. Moje manpower klesá, to každopádně. Tak, tady to můžeme... Myslím, že na Gibraltar s to spearheadnem a... Bude to všechno v naprostém pořádku. Jako fakt. Jedna blbá jednota sovětský Shaanxi Huntuan jako nás zastavila, jo. No a tady tyhle armády budou muset vyčistit ten vršek. Jehle, atomovka. Je pravda, že teď je to skutečně jenom čekání na to, až kapituluje Čína. To každopádně. No a ty nemáš co dělat, takže se přesuň sem. Ne. Jsi nějaký frantík, ty vole. A budete čekat to, abys to konečně vyčistil tady. Protože už mě to tam otravuje hodně dlouho. No a vy... Vy technicky vzato byste mohli... Co? To asi nepřejdem, co? Ejo. Tak to nic. Tak já nevím, co s váma, no tak... můžete jít třeba... Zatím můžete jít sem. Jehle, raketová základna. Klikám na ní. A nic se neděje. No jíte, 23 mých raket. Třeba. Už nemám manpower, ale. Jako ne, že bych... Na to, že jsem získal sovětský svaz, tak nemám manpower, no. Tak to mě trošku... Trošku zaráží. Na druhou ty ztráty 27 milionů versus 5,5 mi přijde jako v pohodě, takže... To je taková tragédie asi nebude. Hongkong? Hongkong. Takže příští epizodu to snad vypadá, že bychom to konečně mohli doklepnout.